Vystoupení teď čeká Dorotku Nemečkovou, její 11 roků, tančí už 5-6 let, jak mi sama řekla, a ve škole prý nesnáší češtinu, za to chodí na výtvarku, hraje na piano a teď zatančí na choreografii Sen z muzikálu v Peřině. V těch má kolotoč, v těch má peří, má v nich bílé peří, v peřinách. Pojď sem, musím to mít, postel mě svléká, musím.